A třeba jako teď asi nejakceschopnější Piráti, jejich jako kompletní pražské špičky byly volbami katapultovány do sněmovny a mají teď celostátní problémy. A nechci se jich dotknout, ale v zastupitelstvu Prahy teď mají prostě své Bčka, která do toho rychle pronikají. Ale je potřeba jim třeba pomoct nebo tak. No mělo by to být ještě, ty nějak inspiruješ. Takže třeba Zelený, já jsem člen Zelený, tam je ošemetné postavení Petra Konická, která jako spoustu věcí si uvědomuje, jenomže formálně teď tuhle agendu má, i když to zadání v tom roce 13 neschvaloval, s tím nemá nic společné, a podle toho zadání i prst pracoval ten plán, nicméně podle dobře informovaných zdrojů během týdne až dvou vydá tiskovou zprávu nebo uspořádá tiskovou konferenci, kde poukáže, já nevím, na 5 až 10 obecných největších problémů, včetně ochrany zeleně, a tím se od toho obsahu částečně distancuje, bude vysvětlovat, že jako doteďka nemohla, ale že ví, jaké to má chyby. Čili něco určitě kritizovat bude, ale bude prostě balancovat, aby jí to nebylo prostě vmeteno, aby se to 4 roky prostě měla zlepšovat. A ještě otázka, kdyby se zmínila ta reprezentace, to znamená, dejme tomu, že by v Praze uspěli jako lidi Kučišinský, Zelení, Piráti, protože by úplně nepravděpodobně, protože těme na rovinu. Ale někdo jiný. Jasně, to je možný, že by se celý IPR poslal do pekla, nebo to je úplně mimo, že to nejde udělat vůbec? Je to možný, jde to udělat. Něco to bych naznačoval Matěj Stropnický na Facebooku, jo, že by je jinak naslala někam. Ale on nekdy, pokud vím, já jsem to vlastně nepotřebovala. Je to možný, ale je to odvážný, protože není připravena druhá skvadra, která by udělala to, co se udělalo na Troskách, kterou rozvoje města vzniknou IPR. A ten je tak dobře obšancovaný, že podobně jako Petra Konická nenašla nikoho Zakonskýho, tak by patrně nenašla nikoho, kdo by to vybudoval znova. Jo. Takže možný to je. A kromě toho u těch stran, které jsi jmenovala, tak část, a teď to nemyslím pejorativně, ale část členů i voličů i zastupitelů patří do něčeho, čemu nepejorativně říkáme pražská kavárna. No, a tam jsou i rozumní architekti, kteří ten elán lidí v IPRu obdivují a chrání. Jo, čili myslím si, že zrušit IPR je možné, ale nepříliš reálné. A že je lepší tam sypat písek. Je lepší tam sypat písek a maximum, které je podle mě dosažitelné, je dosáhnout změny toho zadání. Ani to není jisté, ale bude možná stát o to. No ale jako teď třeba, že jo, předevčírem nebo kdy představili Spojené síly pro Prahu, Topka se Stanem své kandidáty a jedním ze špičkových kandidátů bude odvolený ředitel IPRu Hlaváček, který to bude hájit jako děs. Jo, čili to je ta nepoužitelná část kavárny. ODS a Socdem se v tom moc neorientují a ano, má dost vlastní.